písnička, která na CDčku není, tak se jmenuje Tandem. Je to poměrně nová písnička, řekl bych tak rok stará. Je to písnička rok stará, to mě říkala tenkrát moje manželka. Říkala, jestli bych nesložil nějakou písničku novou, tak jsem složil tuhletu, tu teda ještě neslyšela. Byl to takový vlastně letošní rok pro manželku, takový jubilejní, bych řekl. Už se bojí oprávněně, ano. A zároveň teda už je to taky pár let, co jsme spolu. Přidávat až časem.